Podcast na tenké lince. Vaše linka do bezpečí. Sebevražedné jednání u dětí a dospívajících nemusí být touhou skutečně ukončit svůj život, ale spíše jde o zoufalý pokus, jak se zbavit svého trápení a nepřekonatelné bolesti nebo získat pomoc. Naším dnešním hostem je Pavla Čipková, vedoucí směny Linky bezpečí a krizová interventka. Společně se budeme věnovat právě tomuto tématu, sebevražednému jednání u mladých lidí. Ahoj, Pavlo. Ahoj, Radko. Pavlo, psychické potíže a konkrétně i téma sebevražd na lince bezpečí každý rok. Roste. To víme z našich, z našich výročních zpráv, ze statistik, které běžně uvádíme. Můžeme tedy obecně mluvit o nárůstu počtu sebevražd ve společnosti? Mm -hmm. Ta otázka je velmi zajímavá, protože sebevražedné jednání je velmi komplexní problematika. Je to vlastně celá škála projevů chování od toho, že děti nad sebevraždou přemýšlejí, nějak se představují i ty konkrétní způsoby, to znamená, mají nějaké sebevražedné tendence pak tu sebevraždu mohou plánovat, pak ji realizují a jenom malinké procento vlastně opravdu dokončí. A vlastně to všechno se schovává pod tím tématem sebevražedné jednání. A proto je vlastně velmi zásadní, jak už si zmínila, že i když nám vlastně to téma na lince bezpečí roste v těch hovorech i četových i e-mailových kontaktech, tak zdali to znamená, že více dětí tu sebevraždu dokončí. Pro vlastně odpověď na tuto otázku se můžeme podívat do dat našich vlastně národních statistik, které zpracovává každý rok Národní ústav dušeního zdraví. A z nich se vlastně zdá, že ten počet těch dokonaných sebevražd v posledních třeba 15 letech nějak dramaticky neroste. Samozřejmě kolísá, ale nezdá se, že by děti v tuhle chvíli ve více do procentech tu sebevraždu dokončovaly. Ale to neznamená, že to není téma, k čemu se určitě ještě dostaneme. A na opak je to vlastně takový důležitý signál toho, že o těch sebevraždách opravdu má smysl mluvit, protože to není tak, že kdo tu sebevraždu má vlastně nějak o ní přemýšlí, tak ji vždy dokončí. A naopak je důležité vlastně pracovat s tou úzkostí a dávat jim tam nějaké pochopení, zpracovávat ty myšlenky, které se kolem toho objevují a těm sebevraždám se dá předcházet. Hmm. Takže takhle to máš vlastně i z jiných zdrojů, nejenom z těch, které vedujeme na Lince Bezpečí, ale slyším tady i z nudů, mm -hmm. kde jsou nějaká důležitá. Ta data pro to, abychom si udělali nějaký celkový obrázek o tom, jak to v té společnosti vypadá. Že ptáš na ty data, tak to je vlastně zajímavé téma, protože uh, těch dat je spoustu a vlastně těžko se z nich jako vytahuje ta jako hlavní esence. A i když ten počet těch sebevražd se zdá, že nějak jako dramaticky neroste, tak to neznamená, že uh, to není uh, jako zásadní se jim věnovat, protože pod těmi sebevraždami, které jsou dokonané, je mnoho násobě větší počet nějakých sebevraždných pokusů, právě těch myšlenek a tendencí a je to opravdu jenom taková špička ledovce, kterou my vidíme a odhaduje se podle Světové zdravotnické organizace, že až na každý ten dokonaný sebevraždný pokus připadá až 20 krát větší počet pokusů o sebevraždu. Je to opravdu obrovské číslo, které okazuje na obrovské duševní strádání u těch dětí. Takže že je potřeba tomu věnovat tu pozornost, a i kvůli tomu, že uh, jedno takové číslo, které můžeme evidovat, je počet vlastně hospitalizací kvůli záměrnému sebepoškození, které nějak s tím sebevražným chováním souvisí, a to číslo roste v posledních letech. Takže uh, je potřeba tomu tématu opravdu tu pozornost věnovat, a i když se zdá, že třeba těch sebevražd nemusí být tolik, tak uh, ty děti jsou vlastně ohroženou skupinou z hlediska pravděpodobnosti výskytu sebevraždy, a protože děti neumírají tolik na nějaké jiné potíže, tak je to prostě opravdu jedno z prvních nebo z hlavních důvodů, proč děti umírají. Teď jsi řekla obrovskou spoustu informací a možná se k ním postupně ještě nějak budu vracet. To, co jsem teda zaslechla a co mi nějak jako neuniklo té mé pozornosti, je vlastně, že to, že my na lince, když evidujeme nějaký data a my tam ten nárůst jasně vidíme, tak to je vlastně to, co jsi řekla že tam se, že ten výskyt a důležitost rozlišovat nějak to, že roste určité chování nebo myšlenky nebo nějaké jako tendence nesouvisí s tím počtem těch dokonaných sebevrážd naštěstí, ale že vlastně tohleto chování a jednání nějak roste, proto je důležité se mu věnovat. Zároveň taky si se dotkla nějakých mýtů, které Možná překvapivě, ale pořád nějakým způsobem v té společnosti panují, rezonují a tak je možná jednoduchý na ně nějak naskočit, jo, ten, kdo to, o tom mluví, tak to nikdy neudělá a on se jenom říká o pozornost a um, na to nemá odvahu a podobně. A tak to mi teda taky přišlo ještě vlastně nějak jako důležitý zmínit, že se opravdu jedná o mýty. Je to tak. Hmm. Ty jsi zmiňovala tady ten výskyt sebevraždu dětí a, a také jsi zmiňovala to, že naštěstí díky tomu, že děti a ta umrtnost na nějaké úrazy nebo nemoci není tak vysoká jako v té starší populaci přirozeně, tak výskyt sebevražd potom tam z toho dost vyčnívá. Máme nějaká data o počtu dokonaných sebevražd u dětí? Data určitě jsou, kdyby to posluchači zajímalo, tak se můžou právě kouknout do těch zpráv z hlediska Národního ústavu duševního zdraví, které jsou publikované. Myslím si, že vlastně ta podstatná esence, která z těch dat vlastně ještě mě tam je opravdu potřeba tu pozornost věnovat. A je to vlastně proto, že jsou opravdu v nějakém vlastně křehkém a rizikovém období. K čemu ty data máme a co je dobré nějak mít v hlavě, je, že spousta vlastně duševních obtíží se projevuje právě v období adolescence. Jsou vlastně rozsáhlé studie metaanalytické, to znamená, že je to vlastně spoustu studií daných dohromady. To znamená, někdy je člověk znejštěn, že jedna studie ukazuje něco, druhá něco jiného. Tak jenom pro posluchače takové ujištění, že ty metaanalýzy jsou v tomhle vlastně mnohem vlastně takový um pevnější zdroj informací a z nich se zdá, že ten vrchol propuku psychických obtíží bez ohledu na to, o jaké se jedná, je kolem 14. a půl roku života. To znamená, tohle jsou data, která jsou fakt klíčová mít nějak na paměti, že i když se zdá, že děti v tomto období mají spoustu koníčků, přátel, dobrého vlastně nějakého času, tak ta jejich nějaká psychická, emoční a sociální zralost, která vlastně není zatím tak vysoká a ty děti se to nemohou vybrat, jo? to, že jim dozrává ještě mozek, není něco, co nějak mají na to nějaký vliv a je potřeba jim věnovat nějakou větší pozornost. Takže kolem 14. 15. roku vlastně ta jejich nervová soustava, oni celý jsou křehčí a jsou tedy více náchylní k nějakým duševním potížím. Je to tak. No, vede mě to k otázce, jaké jsou vlastně příčiny, jaké jsou důvody toho. Ty, jsi, ty jsi to zmínila, rozumím tomu, že z pohledu nějakých třeba neurověd nebo vývojové psychologie, že jde o nějaké zrání. Mm -hmm. Co do toho, ale do toho určitě bude vstupovat ještě něco jiného. <laughs> Je to taková častá otázka, vůbec si ji vlastně nedivím. Zároveň, kdyby měla jednoduchou odpověď, tak <laughs> už vlastně nemusíme to téma tolik řešit, protože máme vlastně i řešení těch konkrétních potíží. Ale co je vlastně klíčová takové poselství, je, že to, že dítěme takhle někdy těžko, je fakt komplex spousta proměných, jak těch biologických, psychologických i sociálních. A je to vlastně koktejl spousty věcí. A děti jako vlastně přirozeně je nechtějí, aby jim bylo blbě, nechtějí být špatné, nechtějí se jako nějak ubližovat. Zároveň je to pro ně nějaký nástroj, jak si třeba ulevit, co je často se objevuje u toho sebe poškozování. Takže Mm, Promiň, tě přerušuju, ale mm, teď mi běží hlavou, jak by vypadal někdo takový. Jestli to můžeš dát do kontextu v nějakém příběhu, jo? třeba mm -hmm. i z anonymizovaného příběhu z linky, mm -hmm. no? kdy zavolá někdo, komu 14, 15. Tak mm -hmm. Vlastně s čím se potýká, všechny ty faktory, o kterých jsi mluvila, mm -hmm. tak, jak to vypadá v tom reálném životě. Bych možná vytáhla takový příklad z terapeutických praxe mých kolegů, o kterých jsme teďka nedávno mluvili, že ty děti, když třeba chodí do terapie, tak s čím chodí je, že se nemají třeba dobře ve vztazích, nemají se dobře doma, necítí třeba nějaké pochopení. Druhá strana je samozřejmě, jak to vidí třeba ta rodina a ten rodič. Jo? Jenom bych oddělovala to, že, to, že dítěti není nějak dobře, třeba neznamená, že se v té rodině musí něco dramatického dít. Zároveň e, to nezhazuje ty pocity toho dítěte, že mu prostě dobře není. A ve chvíli, kdy není vlastně, neumí třeba s těmi položitky nějak moc zacházet, což stává často, že prostě není musí být nějaký jako dramatický pod na tom, že se dítě třeba začne ubližovat, ale může být, jo. Někdy ty děti opravdu jsou traumatizované, mají nějaké fakt těžké zážitky a neumí je nějak zpracovat, tak je zpracovávají právě třeba tím, že se začnou ubližovat, což často předchází právě tomu, že potom ty děti překročí k tomu dalším kroku. Takže když nám ty děti často volají, tak je to s tou zakázkou vlastně není mi dobře, potřebovala bych, aby mi bylo líp, jo, že ty děti se nechtějí zabít proto, aby nežili, ale proto, aby nežili tenhle život, nebo takový život, jaký v tuhle chvíli žijí, že potřebují nějakou změnu a nemají nástroje třeba často, jak tu změnu zrealizovat. Takže uh, asi se to každý vybavíme, když jsme teďka dospělí, je nám špatně, máme mnohem širší vlastně škálu možností, co s tím můžeme dělat. To dítě je hodně odkázané ten svůj bezprostřední sociální vlastně okruh a nebývá mu dobře hledá vlastně nějaké formy, jak z toho uniknout. Já si to představuju teď fakt jako rodiče a říkám si, no tak 14 letá, třeba 15 letá dívka, dcera, no jo, tak je v pubertě, tak jako teď to má si těžší, ale ono to nějak jako překoná, bude to dobrý, tak známe to všichni, jsme to tak měli, že jo, tak má ty své kámošky. jo, tak takhle se na to dívá nějak ten rodič. I třeba být s nějakou obavou a s nějakým pochopením. A pak, když se na to podívám z úhlu toho dítěte, který je vlastně jako ztracený v tom svém smutku, v nějaké bolesti, v nějaký nejistotě, bezmoci, neví vlastně, co má dělat a jak z toho má uniknout, protože odrůstá vlastně z toho dětského věku, ale ještě není v tom dospělém a není vybaveno nějakými jako kompetencemi, jak si pomoct v takových situacích, a, tak se to opravdu vlastně jako nemusí, hodně nemusí potkat. Jo. Tak jestli tohle je vlastně ono, jestli to je to, s čím tam ty děti v tu danou chvíli volají a říkají, Nevím, co s tím mám dělat, ale tohle není žitelný. Je to přesně tak, jak to popisuješ. No a co jsou ty nástroje, teda? Co, co vlastně. Mm, a teď nechci říct, jako co doporučujete, protože sama vím, že to takhle není. Mm. Že tam se vede rozhovor, zjišťuje se a tak dále. Ale co takové nástroje můžou být? Nástroje pro to, aby bylo dětem lépe? Mm. Vlastně přemýšlím nad tím, že to jsou nástroje, které e, se vlastně neobjeví jen tak z ničeho nic. Jo, že tohle si myslím, že je klíčová vlastně ingredience, že ty nástroje potřeba nějak jako dlouhodobě budovat. Samozřejmě, když ti volají, tak my můžeme třeba, jak když fakt neví, třeba zkoušet, prostě s nimi je hledat, ale proto, aby se třeba zavolali kamarádovi, tak je potřeba mít třeba vybudovaný nějaký kamarádský vztah. Tak k tím se chci dostat vlastně k té podstatě, že e, to, aby těm dětem se žil ten život dobře, vlastně vyžaduje nějaký delší úsilí. A to je vlastně i dost poslání linky, vlastně budovat v nich tu naději a pomáhat jim s těmi jednotlivými aby ten život pro ně opravdu byl snesitelnější, žitelnější a lepší. A pro dítě opravdu je velmi těžké to, že vlastně čekají, že ty věci budou třeba hned a je to úplně přirozený. to není jako jejich volba, ale je to fakt stav toho, že ještě nemají třeba tu zkušenost, nemají tu schopnost třeba predikovat, že ta budoucnost bude třeba lepší a že teď proto potřeba něco udělat, takže tohle je opravdu těžké pro to dítě vlastně držet tu naději v těch jednotlivých krůčcích a k tomu vlastně slouží i ta linka, že je možné tam vlastně zavolat a tu naději. Postupně sbírat a získávat? Hmm, třeba i opakovaně, že jo? když se to nepodaří jednou, tak tam slyšet tu podporu, že to prostě není za hodinu, že některé věci uh, trvají a že uh, má smysl vlastně uh, s nimi nějak vydržet a ulehčovat si v nich. Je to tak. Uh -huh, uh -huh. Uh, tak uh, ty jsi teď tady zmiňovala nějakou příčinu nebo nějaké příčiny, jo? ať už je to teda nějaké vývojové hledi hledisko, vztahové uh, pochopení, nepochopení u rodičů. Um, asi jsou taky nějaké důvody, které jsou takové jako náhlé, hmm. impulzivní, ad hoc, no to přijde, něco se stane, nějaká jako událost. Jo? Um, dá se to takhle rozdělit na takové uh, jako zdánlivě, bez příčiny, které se nějak jako táhnou, vlečou, stanou a pak na uh, něco, co člověka prudce zasáhne a uh, vlastně to natolik nabourá nějakou jeho... Uh, Hm? ta schopnost, že se rozhodne uh, tady nebýt. Stává se to a věřím, že tohle je fakt velmi znejišťující pro rodiče, že uh, hledat, jestli tomu dítě je dobře, sledovat ho. Vlastně je to takový uh, velký téma celého rodičovství, do jaké míry vlastně kontrolovat to dítě a vlastně jako dívat se, jestli všechno je v pořádku a do jaké míry nějakou svěřit důvěru tomu, že když se něco bude dít, tak třeba to dítě přijde a bude o tom s vámi nějak komunikovat. Takže mám nějaké velké pochopení, protože je vlastně snaha jako všechno všemu jako předejít a všechno vlastně odhadnout, ale jsou věci, které se fakt těžko odhadují. Zároveň to není tak velké procento případů, jo, většina těch, nebo spousta těch dětí, většina bych asi říct netroufla, ale spousta nějaké ty symptomy toho, že jim není dobře vlastně na dává, ale samozřejmě jsou i takové, které některé ty symptomy prostě neukazují a jim špatně a pro rodiče je to potom velké překvapení, že třeba tomu dítěti se něco stane a opravdu mu není dobře. A to se to třeba i stává, je, že když má dítě dlouhodobé deprese a dojde k nějakému velkému zlepšení, tak občas to bývá právě rizikový faktor, protože by se mu mohlo něco stát, protože děti, které jim opravdu hodně dlouho špatně a rozhodnou se už teda z toho světa odejít, tak se jim uleví a dojde k nějakému krátkodobému zlepšení, a proto to může být o to, o to větší šok. Na druhou stranu, e, není to tak pokaždé, takže. Je vlastně nějaká velká podpora z mé strany pro to hledat fakt v těch individuálních situacích, jak tomu dítěti je, co potřebuje. Zároveň nějaký ten rodič na to má kapacity, protože to je taky velký téma. Mm -hmm. Jo, a pak uh, asi to jsem myslela, když jsem pokládala tu otázku, že jsou situace, kdy se třeba dojde k rozchodu. A vlastně najednou ta situace se zdá naprosto jako fatální a nežitelná a už si nikdy nikoho nenajdu a to se radši zabiju. Hmm. Jo. Takže vlastně to je taky nějaký, řekněme, impuls, který přichází vlastně neočekávaně. Je to tak. Mhm. A když si tady o tom takhle povídala, tak já jsem si říkala, proč to vlastně jako roste? Jo, uh, proč, proč to nerostlo už dřív, když říkáš nějak kontinuálně, pomalu zvedá se to, uh, nevím, jestli nejdu zbytečně do nějakého detailu a zbytečně se v tom, uh, uh, možná v tom nehledám něco, co v tom není, ale máš nějakou teorii, takovou třeba i vlastní? Teorie určitě spousta, každý proto to máme jiné porozumění, tak jenom odděluji, že tohle je nějaký můj osobní názor. Uh, když se vlastně podíváme i do nějakých čísel, nebo do toho, jak vlastně jsme my třeba zpracovávali, když nám nebylo jako dobře, tak každá ta doba má nějaká svoje specifika dnešní děti třeba tolik, nevím, neužívá nějaké znávězakové látky, nebo neřeší třeba tolik jiná téma, tak třeba dřív bylo velké téma šikana, kdy nějaký jako potíže, které byly jako v nějakých emocích, šli ven tím, že nějakou velkou agresivu či druhým, někdy to byly poruchy přímo potravy, předtím to byly závislosti, takže si myslím, že to je o interakci nějakého vývojového období, v kterém ty děti jsou, v době, ve které žijou. Takže pro mě vlastně, nebo já tomu rozumím tak, že je to v tuhle chvíli nějaký pro ně jako způsob, jak vlastně se ulevit. Podcast na tenké lince. Vaše linka do bezpečí. Ty jsi taky mluvila, zmínila si tady sebepoškozování několikrát v souvislosti se sebevražedným jednáním. Um, nevím, jestli to bylo v souvislosti s pokusy přímo. Um, Můžeme se o tom chvilku ještě pobavit, jak to vlastně je, abychom to vytáhli nějak jako samostatnou otázku nebo téma. Mm -hmm. Souvisí to? Vnímáš to tak? Nebo naopak, prostě někdy člověk udělá jednou pak už ne? Hmm. K tomu jsou zrovna velmi zajímavá i čísla a což je vlastně fajn se mě trochu opřít, protože uh, ukazuje se, že třeba 17 dětí se někdy v životě sebe poškodí, ale to neznamená, že se bude sebe poškozovat opakovaně. K tomu, opakovanému se poškozování dochází třeba o poloviny z těch dětí, to znamená třeba 8%. Samozřejmě ty čísla se proměňují, takže není možné se ani úplně opřít, ale je to nějaké vodítko. A děti, které se nějak sebe poškozí opakovaně a uh, často i třeba různými způsoby, tak mají potom třeba větší riziko k tomu, že v té škále postupí i k tomu, že začnou mít třeba sebevražné myšlenky. Zároveň uh, bych chtěla jenom říct, že to není jakoby jenom o tom sebepoškozování. To sebepoškozování samo o sobě je taky symptom nějaký jako nepohody toho mm. dítěte. To znamená, často je to kvůli tomu, že děti tím právě zpracovávají svoje těžké emoce. Takže když nemají jiný nástroj, tak se uchýlí k tomuhle. Ale e, neznamená to, že jakoby, když odstraníme své poškozování a zabavíme dítěti všechny nástroje a znemožňujeme musí ublížit, že ho to tím jakoby ochrání. Spíš jde o to řešení těch příčin, které jsou v pozadí toho, proč se děti ubližují. Hmm, je to velmi nečernobílé, jak bych řekla, hmm. jako, že se nedá říct, takhle to je a když je tam sebepoškozování, tak je tam i tendence k nějakému sebevražednému jednání, tak to není, přijdeme vlastně, že to moc vysvětla tady v té souvislosti právě s tou obtíží celkově v tom psychickém zdraví. A Pavlo, ty s těmi daty, uh, slyším uh, a vím, že s nimi nějak zacházíš. Uh, za jakým účelem je sbíráš, co s nimi děláš a uh, jaký smysl ti dává vlastně to, že je uh, že máš, že jim rozumíš? Mm -hmm. uh, pro mě ty data jsou takovou uh, pomyslnou <laughs> krajinou, jakoby, které se dá jakoby odstoupit, že ve chvíli, kdy já jsem v kontaktu s těmi klienty nebo konzultanty, kteří řeší ty příběhy těch klientů, tak jsem hodně zanořená v tom problému každého jednotlivého dítěte a teda tam mi dávají nějakou možnost vlastně odstoupit z těch jejich vlastně obtíží na takový jako pomyslný kopec a dívat se na to v nějaké větší perspektivě. A my vlastně na lince bezpečí, každý ten kontakt s klientem je zaznamenáván v rámci nějakého záznamu o sociální službě, což je plně anonymizovaný záznam, ale máme vlastně data o tom, že nám nějací klienti volají, s jakými tématy se nám ozývají a můžeme se vlastně dívat na to a to je právě pro mě jako nejzajímavější, jak třeba spolu to sebepoškozování a sebevražedné chování souvisí, protože jak už jsem o tom mluvila, to je opravdu celá škála různých projevů a někdy může se stávat, že nejenom třeba rodiče, ale i odborníci se uchylí k tomu, že když vidí, že se někdo sebe poškozuje, takže to automaticky znamená, že vlastně sklouzne v té škále dál, ale nemusí to tak být. Jsou různé rizikové faktory pro to, aby ty děti dál třeba postoupily v tom chování k nějakým závažnějším, jako je třeba šikana ve škole, problémy s nějakým vlastně nějaké genderové oblasti, nebo nějaké právě potíže v emocích, deprese, úzkosti, tak e, pro mě to vlastně velmi zajímavé to jakoby třídit, aby to nebylo všechno v jedné hromadě, ale aby jsme byli schopni k těm klientům přistupovat nějak víc individuálně. Mm -hmm. Jo, přijde mi, že vlastně tenhle záběr umožňuje taky potom nějak jako na to nahlížet nějaké souvislosti a, a možná i dávat nějaké jako preventivní opatření, přemýšlet o tom, tak jak můžeme být nápomocní, ať už jako konzultanti nebo v rámci prevence a podobně. Mm -hmm, mm -hmm. No a když se vrátím ještě k lince jako takové, víme, kolika mladým lidem jsme na lince bezpečí pomohli zabránit v sebevraždě. Dá se o tom takhle přemýšlet, tam možná se i pochlubit. Určitě dá. Pro mě vlastně velmi zajímavé to slovo zabránit, protože to ukazuje na jeden vlastně ten aspekt toho práce s tím klientem, který mu je takhle špatně. To znamená, samozřejmě my tvoříme nějaké bezpečné břehy pro to, aby jsme s ním vůbec mohli mluvit. To znamená, kdyby v tuhle chvíli se nějak jako ublížil, tak nebudeme úplně řešit teďka, jak se vlastně má, nebo budeme, ale nejdřív s ním budeme řešit, jestli teda má ten nástroj u sebe, aby ho teď odložil, zajistil si nějaký trošku bezpečí pro sebe. A v těchto bezpečných březích, které já vnímám pod tím slovem zabránit, se vlastně děje to, že my s těmi dětmi zažeháváme takovéto světlo té naděje. Jo? Že mně přijde moc hezké moto konference, která to sproběhla od organizace Elpida, že člověk, který se chce zabít, se vlastně nechce umřít, ale touží po životě, který by byl schopen žít. A já mám vlastně takový obraz toho, že ta linka je takové světýlko, kterému ty děti mohou vlastně jako chodit trošku, jako zažehávat tu naději a budovat to, co je vlastně dobré a hledat, odkud vlastně ten život zkoušet nějak žít, aby pro ně byl snesitelný. Kreslit si ten obraz. Hmm. Když opět se vrátím teď více toho rodičovského módu, Uh, říkám si, čeho bych si měla jako rodič všímat, jaké jsou varovné signály jo, v souvislosti s tím sebevraženým, s rizikem nějakého sebevraženého jednání. Na co si dát pozor? Já vím, že už tady taky něco zmínila, třeba právě takový ten klid po nějaké jako bouři, když to zase použím v tom nějakou metaforu. Uh, oni budou ale ještě další. Já ti poprosím, jestli bys mohla nějaké vyjmenovat. Uh -huh. Obecně jsou to nějaké jako zásadní změny, které je možné vnímat za prvé, jak teda v chování toho dítěte, to znamená třeba méně se potkává s kamarádama, užívá návykové látky, právě to sebepoškozování je určitě něco, co je dobré si všimnout. Změny v režimu, třeba ve spánku. Potom to je samozřejmě na úrovni myšlení. To dítě, když má fakt ty sebevražedné myšlenky, které začínají být třeba nutkavé, třeba se s nimi i stotožňuje. To je vlastně velký mm, rizikový faktor, že když to dítě vlastně vnímá, že ho napadá, že by na tom světě nebyl, ale vlastně se toho trochu leká, že to není jeho, tak je to taky jiný, než když to dítě se s tím stotožňuje. Já bych mm -hmm. vlastně fakt na tom světě nechtěl být. A zabývá se hodně smrtí. Tak to jsou všechno varvné signály, kterými potřeba věnovat pozornost. No, řekni mi, že se rodič všimne, jo? všimne si, že tohle se děje. Hmm. Tak, tak co jako můžu udělat? Mají nějakou vůbec jako moc něco s tím nějak to ovlivnit? Hmm. Těch nástrojů je spousta. Zároveň mám takovou jako velkou podporu pro rodiče, aby na to nebyli sami, protože a ti rodič sebe kompetentnější, tak to, co to dítě v tu chvíli potřebuje, je opravdu široká škála odborníků, kteří ho tak vlastně bezpečně obklopí a obejmou. A jde o to, že rodič nemůže zároveň třeba nabízet nějakou podporu a zároveň to dítě třeba učit nějakým technikám, jak zpracovat s nějakými náročnými situacemi, protože to třeba vyžaduje odstup. A v tu chvíli jdou tyhle absolutně proti sobě. Tak chci moc podpořit rodiče, aby v těch situacích sami nezůstávali, protože i pro ně, i pro ty děti je to potom velmi matoucí, když ten rodič se snaží suplovat všechny tyhle role. Takže určitě bych hledala odbornou pomoc. Hmm. Kde by si ji hledala? Dneska, když víme, že té odborné pomoci, ano, ona nějaká je, ale často bývají dlouhé čekací doby, ta péče není dostupná nebo nemusí být finančně dostupná, kde by si ji hledala? Mm -hmm. Jak říkáš, hodně záleží na tom, jaké jsou možnosti těch rodičů i finanční, ale zároveň existuje už spousta projektů, která je schopná za poměrně malé nebo i žádné peníze vlastně ty děti podpořit. Uh, Začala bych asi na stránkách České asociace pro psychoterapii s tím, že těch odborníků je spoustu a chtěla bych podpořit i rodiče, že není odborník v tom, kdo je odborník. A tahle asociace třeba může jim trochu zprostředkovat, kteří lidé mají třeba dostatečné vzdělání na to pracovat s těmi dětmi nebo i s nimi. A taky bych chtěla podpořit v tom, že třeba i ten kontakt s odborníkem na poprvé nemusí hned sednout a je to v pořádku, protože i když ten odborník má to vzdělání, které je třeba relevantní, tak to léčí často je ten vztah. A ne s každým se prostě sedíme a každý je nám sympatický. Tak vyhledat někoho, s kým si vlastně nějak i já lidsky ladím a sedím a s ním vlastně hledat další cesty pomoci, třeba na psychiatra nebo na nějaké jiná skupiny, do terapie pro děti a podobně. To hmm. Jo, ty jsi říkala, obklopí to dítě, ti odborníci je takové jako hnízdo, v kterém může být dobře, ten rodič je nějak částí, jenom částí toho. A teď mi přijde vlastně, že se jako vyjmenovala, jo? že jsem si říkala, no to jsem zrovna, jaký odborníci vlastně to všichni budou. Představovala jsem si neurologii a, <laughs> a praktické lékaře, ale vlastně si říkala, může to být Případně psychiatr, může to být nějaká terapeutická skupina nebo skupina, kde se uh, ladí různé sociální interakce, um, uh, individuální terapie. Uh. Nebo i skupinová, protože fakt každé dítě je jiné a někomu vyhovuje být tam na to sám, někdo zase se nechce odhalit, jako by sám vyjde na jednoho kontaktu. A zároveň bych nezapomínala i na ty přirozené zdroje podpory, že to dítě nepotřebuje jenom tu odbornou péči, ale potřebuje. Být ven s kamarády, být venku s spolužáky, potkávat se za rodinou, mít nějaký smysluplný koníček, že vlastně to jsou nějaké přirozené zdroje toho okolí, které je dobré pořád držet, i když ho obklopujeme tou odbornou péčí řekni mi, tohle jsou nějaké možnosti, ale ten rodič v tu chvíli, kdy to zjistí, nebo kdy mu to dojde, jo, ty řekne, že má rady, že on vlastně jako vůbec nespí, teď kdy byl naposledy s někým venku, že co se to děje a teď se začíná opravdu všímat a možná se dostává i do nějaké paniky, což je dost pochopitelné v takové situaci, tak tohle všechno nezařídí během jednoho dne. Jo, co může udělat teda v tu chvíli? I klidně nějaký, jestli bys měla nějaký konkrétní kroky. Um, co může udělat, aby uh, v, tom, v tom mezičase možná, než se dostane do té odberné péče to dítě. Hmm jak je toho rodiče trochu uklidnit v tom, že pokud to fakt není ve stádi, že to dítě jako teďka realizuje sebe ražený pokus, ale třeba jemu blbě nějak otevřeně o tom s vámi mluví, víte, že ho to napadá, ale máte do že kdyby třeba se mu zhoršil ten stav, tak vám dá vědět, tak nejde jakoby o minuty. Ale uh, Určitě bych doporučila na to nebýt sám a porodit se i v tom, kudy začít s odbornou pomocí třeba na naší rodičovské lince, protože ta je může lépe nasměrovat už potom rodiče na konkrétní organizaci v jeho okolí a existují samozřejmě i krizová centra, kam může přijít jak sám ten rodič nebo i podobnové třeba na, na konzultaci s dítětem a dá se vlastně vymyslet i plán na tu dobu, než se to dítě dostane do odborné péče. Uh -huh. A samozřejmě, kdyby šlo fakt, došlo k nejhoršímu a tomu dítě se fakt mělo něco jako bezprostředně stát, tak vždycky je na místě vědět, že existuje zdravotnická záchranná služba a nějaký ten jako vlastně nyníší práh tam pořád drží ta ochrana života a zdraví. Uh -huh. A když jsi mluvila o tom, nebo mě napadalo, jestli má vůbec smysl mluvit s dětmi jako preventivně o takových situacích, jako když ti není dobře, kdyby se ti někdy stalo, co abych to věděl, má to smysl to otevírat, nebo to hmm. patří mezi ten mýtus, ne? když se toho dotknu, tak je to návodný. Hmm. Určitě jako dotknout se tématu do sebevraždy není návodný. Zároveň si myslím, že uh, jako, co je zásadní, je fakt budovat vlastně s tím dítětem dobrý vztah a pomoct tomu dítě budovat jako by ten dobrý život. A uh, v tom hraje jako vlastně klíčovou roli nějaká nápodoba. To znamená, že uh, když tomu dítěti přijde ze školy a má vlastně pětku, tak se nemusí nutně chtít zabít, ale je to skvělá příležitost promluvit s ním třeba o tom, že ne, pokaždé se nám podaří, jak se to vlastně stalo, jestli může příště něco udělat jinak, na to nějaký pochopení, že se to prostě občas stane, že se to nevyvede. A to jsou vlastně ty situace, kdy si to dítě buduje tu důvěru, že za váma může přijít i ve chvíli, kdy se mu něco nepovede, něco se nedaří, udělalo nějakou chybu a v tu chvíli vlastně zvyšujete i vyšance, že když se fakt něco dít bude, tak se na vás obrátí. Hmm, a to je taková odolnost vlastně. Taky. Hmm. Hmm, a v tom je to prevence. My když jsme se tady dneska dotýkali dat, tak mám ještě poslední otázku na statistiku. Jestli existuje nějaká statistika, která mapuje, kolik přeživších sebevražených pokusů nyní žije nějak, nějakým relativně spokojeným životem. Máme hmm. nějaké údaje? Hmm. Určitě bychom si nějakou statistiku přáli ideálně, by byla taková, že nám dává nějakou naději, ale nejsem vám úplně schopna říct nějaká konkrétní čísla. Spíš se tady opřu o nějakou jako zkušenost z praxe, kdy jsou je vlastně spousta lidí, která se jako v nějaké chvíli fakt uchýlí k nějakému kránímu řešení, ale může potom žít i ten dobrý život. A je k tomu moc pěkná metafora středníku, kdy si vlastně představíte, že středník není ani tečka, ani vlastně čárka, je tam oboje. Je to nějaký vlastně výraznější předěl ve větě, větě vlastně života, na kterou odkazuje právě ta stránka sebevraždy.cz, o které tady občas mluvím. A tam se vlastně moc vždycky píše, že ta sebevražený pokus může být vlastně nějakým tím pomyslným vlastně středníkem v tom životě, kdy od které se dá vlastně odrazit, udělat nějakou třeba čáru za nějakými věcmi a zároveň vzlížit k té budoucnosti toho dalšího života, který může být dobrý. To je krásný závěr našeho povídání. Pavlo, moc děkuji, že jsi přišla a mluvila tady o tom složitém a těžkém tématu. A připomínám, že linka bezpečí pro děti a studenty do 26 let funguje nepřetržitě a letos i dokonce 30 let. Mm -hmm. Pavlo, děkuji, mě se krásně. Já moc děkuji za pozvání. Podcast na Tenké lince. Vaše linka do bezpečí.